Akorát mi jede autobus. Jo, dal se prostě natáčím s kamerou, já nevím. Prostě jen tak natáčím. Já už si nevím, co mám natáčet. Lidi ukážu, jak se v autobuse a po mým mobilu šplápou. Tak jsem v buse viděl. Asi vidíte trošku, že bliká. A zapomněl jsem koukat do kamery, jo. Takže, sorry. A až půjdu z autobusu, ukážu vám na výstupu, jo. No, vlastně jsem dlouho nevydal video, já jsem nevěděla co. Tak čus. Jelikož je to první vlog, tak dneska tady ten vydám. Teďko na co koukáte, tak to vydám, nebo asi to vydám zítra. Tady to nevím, jestli bude přetočený, nebo to, vydám to dneska, jelikož jsem dlouho nevydal video. Takže se můžete těšit, a nevím, jestli budu mít čo. To je jedno, měl jsem narozeniny, neřeknu vám kdy, měl jsem včera. Počkej, dneska je čtvrtek. Včera v úterý jsem prostě měl narozeniny, takže tak. No a jestli chcete vidět, co jsem dostal, tak napište do komentářů. Tohle je můj první vlog, to jsem asi říkal, nevím. No to je jedno. Zítra vydám další, druhý, potom třetí, čtvrtý, pátý a takhle různě. Tak se mějte a čus. Já s tou čepicí vypadám jak Reto. A tady vidíte, tak nic nevidíte, sorry. Budu natáčet, až budu vystupovat, tak čus. Musí to být nějak dlouhý, já nevím, jak to udělám, 120 minutový video třeba, nebo 10 aspoň. Tak tě na mě může takhle koukat, no. No a šus. Asi nevím, jestli chcete tady koukat do okna. Já nevím. Asi čus, ne, co vymyslím, čau. Tak jsem vystoupil. Co jsem tak přemýšlel, tak jako, no. Nic jsem nenatočil, no. Bude to tak pole 5minutový video zase, jenom, no. Takže to bude hrozně krátké. Zítra mám oběd, takže já můžu natočit jako vypadá jídelna. Nebo spíš vyfotit, jakož kdybych točil, tak nějaká paní tam odsaď, tak mě asi zmlátí, nebo nevím, nezmlátí mě samozřejmě. Ale prostě mi řekne, ať to vypnu. Nebo mě vyhodí prostě, no, takže tak. No. Takže tam natáčet moc nebudu samozřejmě, že? No. Tak musím něco vymyslet a no, já uvidím. A jede můj... A tak to nebylo koho znám. Nevím, proč jsem řekl kámoš. Jede tak prostě známej, ale traktorem. Nebo to ani není známý, prostě já ho jenom znám. A jede na. No. Prostě, nevím, co už mám natáčet, už dochází nápady. Musíte mi psát nějaký komentáře, já nevím, co mám natočit. Musíte mi napsat komentář. Já nevím, třeba napište, natoč Roblox, třeba nevím. Natoč třeba šavarmu, já nevím, tamto. Jak tam anomálie jsou. Klidně to natočím, ale já to nevím, jestli vás to bude bavit. Já jsem vydal prvé FNAFko. A to má vole pár zhlédnutí. Takže tak. A prvé jsem vydal i to halloweenský video, bylo docela dobrý, jo, ale no. Zase prostě málo zhlédnutí. Takže na prvé vy jste hlasovali, kámo, pod komentářema, že my chceme to, že jakoby chcete, že chcete, počkejte, já vám to řeknu až půjdu. Jste úplně říkali, my chceme, vole, to, prostě jste říkali, že chcete, abych vyřezal dýně. Dal jsem se vás na shortu. A vy, tak jsem to splnil. Kámo, teď jede obří traktor. Čumte na to, co jede. Brácho. To je nádherný. Hezký, co? No, abych se vrátil k tomu, co jsem chtěl říct. Tak to je to, že prostě, já jsem byl smutný. Vy jste napsali, že chcete, abych natočil to vyřezávání dýnek, to už je teda dlouho, jo?
Ale prostě jsem to natočil a to mělo, já nevím, nějakých 15 minut to má. Ale UCN bylo populární, takže jestli chcete, napište do komentářů tady po to video. A jestli se video bude mít 0 zhlédnutí, tak budu smutnej. Kamo, jsme na hodně dobré cestě. Máme nějakých 117 odběratelů, takže tak. Za dobrý a... Nevím, prostě já bych natáčel, ale mě napadá co, takže mi napište tady po to video. A mně přijde, že už moje videa nikdo nesleduje. Mně přijde, že prostě už tam mám 5 lidí, kámo, na YouTube kanále. Takže, jestli jste tady ještě a dokoukáte tohle video, tak napište do komentářů. Dokoukal jsem. Tady, jestli jste teďkon tady, tak prostě napište dokoukal jsem. No a já se s vámi loučím. Doufám, že vás můj první vlog, krátký vlog bavil a já se s vámi loučím, tak čus.